já se popil. Špičku tu necháme, tu sežeru divočáci. No. Jsi debil. Co to necháš? Nic, špičku. To je pičo. Já se seknu. Možná by neškodil se ten strom otočit. Ale ne, bože. Ty chráva, až na to, to někdo přijde. No a... No bévo. Chuj, to něco po mně leze. Tamhle někde fiknem už. Ne. Tamhle před těma větvema, co máš. No tak tady no. No tak tam ji uřízni. Mrdne. Tak mi pojď pomoct, že na tady... Takhle ne vole, takhle si ti bude svírat, jsi až přes tam, kde budeš řezat. Ne. Ty jsi debil. Ne, no vidíš, že ti to nepůjde, ty blbče. To je tupec. Jo, vidíte lidi, takhle předvádíme, jak se správně nemá dělat. Ty jsi tupej, vole. Já nevím. No, to. Podívej, jak si tam krásně kouši, vidíš? Kdyby jsi to dal, přes to. Blbče. Aspoň si na tom nestuj. Dej tu hňátu pryč. No teďkon. Já to rádu! Takže to? A to je moje noha, fuj. Tak se bylo. No, takže to je to si odtáhni ty, já vemu vercajk. Občas, jdu tam. No.